Tak čau, tady Derek je Michal, vítám vás u pátého dílu mojí Hexy CD, to tam moje single player série a dnešní díl si nejprve ukážeme pár novinek a potom se budeme podívat na nějaká nová místa. Tak jo, já to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme pondělí 2. října, teďka je 6:30 večer, nebo na večer. Tak já už tady dneska asi 2 nebo 2,5 hodinky hraju a nahrál jsem tady do toho už celkem dost, tak jo. Čili všechny ty novinky, co vám budu ukazovat, jsou ze dneška, tak jo. A čas se ještě jenom najdu ty stopky, tak. Stopky běží a můžeme si to i teda ukázat, takže tady vidíte, že přibyly nějaký novinky, takže... No, já to asi můžu vzít takhle, tady jsem tam dneska postavil tenhle ten most. Tady vidíte, že se zmizely už ty věci, co tady byly, tady tam bylo třeba enchant, no, tak to jsem se tam už přestěhoval, jak jsem říkal v minulém díle, no. A tady jsem si teda postavil takovej most, jak jsem říkal, a trošku jsem si ho osvítil, je to už dostavaný přes noc, je to krásně osvícený. Tak, takže teď vám poukázal ještě, jak jsem se teda nastěhoval dovnitř, jak to vypadá vevnitř. Maráčku, ty jsme si minulý díle postavili. No, on konečně má pěkně pršet, jo. Ale mě to nevadí, já jsem tady, tak jo. A tady vidíte, že jsem se teda přestěhoval. A je to rozdělení tak, že tady jsou věci z klasického Minecraftu a tady jsou věci z Hexy, protože jsem nejprve asi ukázal, že ten Hexy, když tam nic zvláštního není, to je akorát takové, to už jste viděli. A se zkusím, jestli se nepůjde už vyspat. Já jsem si dal enchant. Tady mám kovadlinu, pece, nejde spát, škoda. No, opravdu jsem si kompletně brnění za kamerou. A tady mám teda, tady mám ty knížky, co mě zůstaly. Tady jsou tyhle ty emerald charty, na to jsem si vyhradil speciální druhu. Tady jsou cenné věci, které by se mi mohly hodit. Tady jsou věci s farem a jídlo celkově. Tady jsou nějaký kamenné věci. Tady jsou věci z kontratropy z klasických mobů. Tady jsou nějaký různé bloky. Tady jsou saplingy, ale přírodniny, třeba potom poslední nějaký kytky tady budou. A tady jsou dřeva a tady ta knížka, kterou jsem nevěděl kam dát. Tak jsem jel sem. Tak jo, no. A... Pro mě, že teda prší. A uvažuji, jestli si to nevypnu. Když to celkem maguje, tak to vypneme. Tak. Tím se nám to mělo vypnout. Že tady konečně máme takové mostík, takže musíme připravit přes nějakou vodu, jako to bylo v minulém díle. Tak jo, a tady jsem si ještě teďka k konci udělal jednu věc, a ti jenom, jo tady to je. Starý, dobrý, old school X-ray pomocí Ghoststone a Piston, takže zapomínáme, co tu máme. Bylo tady pro mě takový překvapení, jsem to otevřel, takže... Musím se na to trefit. Tak, výborně, tam je jeden opuštěný důl, tady je druhý opuštěný důl, ale tady je. Stromkot, já mám rovnou pod barákem, mám barák, a mám bránu do endu, tady je strongo, tam jsou nějaký zombíci, no. Tam je ta další opuštěný důl, to je ten, který je vidět v té trhlině, tam je vidět trošku ta trhlina. Tady je teda další trhlina. Tady jsem tak těžili ty diamanty, jasně tam jsou dole torče. No. Tady je to podobno opuštěný důl, ale to vypadá, že bude rovnou spawner. Tam těch pavučin víc. Tak jo. No a půjdeme se ještě pár na druhý, čili tady můžu vypnout a skočíme si sem. Výborně. A my koukám další opuštěný důl, nebo jestli to je možná propojený tamhle s tím, nevím. No, tam koukám, na toho teče i voda do té trhliny, to by se možná dalo, že to bude propojený. A to může vypadat hodně zajímavě. No, jeskyní je tady dost. On se vidět animace, jak ta voda tam teče, i zakrpám bokem. Stejně jako tamhle dole ta láva. No, tam pode mnou koukám taky něco je. No, je tady toho dost, tam koukám pavouk vzadu. Probíkává červeně. Tak jo. No, vypadá zajímavě. A ten Stronghold teda ten mě tady překvapil, to jsem tady opravdu vůbec nečekal, tady ve Stronghold. No, a dneska se půjdeme pojít na takový speciální místo. Já si jenom... Vysoudil nějaký... A... Vezmu si tady nějaký věci.
přemýšlím, jak toho potřebuju. A už to možná poznají podle toho, co dělám, co dneska budeme dělat. Ano, dneska se právě podívat do Twilight Forestu. A no, dneska jsem zase nějak dungeony, nějaký nový věci tam bylo, kolik tam mám 8. A nevím, kolik to beru. Vezmeme toho třeba tak, počkejte, je to 2x2, to jsou 4 bloky, plus 4 do rohu, takže to je 8, potřebuju. Mám 9, čo jednu tady klidně můžu zasadit. Dobrý, třeba tady takhle no. A jeden diamant budu potřebovat ještě za celkově půl připravit. Jídlo nějaký mám, perly pro případ nouze taky, torče taky, takže... Už akorát to vždycky mě bude stačit, jenom si nabrat nějaký ty bloky. A mám to. Jak uvažuji, si udělám plot i tady na druhou stranu, tady takhle. Tak měl plot. A už se udělám za kamerou. Tak jo. Takže jo, diamant budu potřebovat. Bloky, uvažuji, asi se vezmu nějaký třeba, nebo... Počkejte, kolik tady mám těch šutrů? Ne? Poustaku, to není moc, se vezmu radši nějaký to dřevo. Tak se radši vezmu dřevo, zase je lehče co schrání. Ještě tady jeden diamant budu potřebovat. Jsme tady velmi vycudej počet. A myslím, že jsem se ještě nevyspal tady v baráku, či asi sem půjdu ještě uložit pozici. Tak, výborně pozice uložena. Na ten Twilight Forest jsem teda docela zvědavý. Tak. Jo. Diamant, tohle. Nástroje mám. Luk mám, šípy mám, meč mám. Brnění opravený mám. Mám snad všechno. Takže se tam můžeme zkusit vypravit do Twilight Forestu. Teďka přemýšlím, kam ten portál udělám. Ale jelikož je to Twilight Forest a forest je v překladu les. Tak bych to dal tady do toho lesa, co je napravo. Někam tam bych to prostě plácnul. Tak jo. Takže... Já se tady... Zalezu do toho lesa. A někde tady prostě mezi stranou bych to udělal. Tak. Co třeba? Hele, tady je takový pěkný plácek. Je, tady to je úplně... Tady to úplně vyzývá k tomu to tady udělat. Tak jo. Když už tady takhle pěkně prosí, abych to tady udělal. Padají bloky? Nepadají bloky, co? Jo, se říká, jaký blok popravdě hodil. Ne, nepadají bloky. Ah, už. To asi je nějaký buk. Jo. Takže... Tohle se tam vrátíme. Tady musím odkopnout tu trávu a teďka... Mám to někde poblíž vodu? Jo, tam je. Když si budu muset sebrat ještě jednu. Ještě jednu budu potřebovat. Tak, pak si samozřejmě vezmeme i vodu do toho Twilight Forestu, takže si vezmeme ještě jednou vodu. A to se vezmu třeba tady z toho jezírka. Třeba tady odsaď, tak. No tak tady odsaď zrovna ne. Tak tady odsaď. Vlíči vodu jsme si dobrali. Takže jdeme nakonec ty kytky. Takže tady to zničíme. Kytky. Já si to pamatuju dobře. Hop. Aha, tak přece jenom jich potřebuji trošku víc, takže se ještě vracíme pro nějaký, hele tady rostou třeba. A tři, čtyři, až jsem se trošku přepočítal nakonec. Všem to nevyšlo, počkejte. Ha, teď to máme. Diamant, diamant hodíme do toho. Au, šel jsem odstát trošku dál, ale tyhle. Naštěstí mi to jako to zase neubral, no. A brnku mě to nahytlo, to ne. No, či máme Twilight Forest, no teda Twilight Forest portál, takže já se ho takhle vyscreenuju. Tak se ho vyscreenuju a pokud nebude nějaký jiný screen, YouTube nenabídne, dám tohle jako náhleďák. Tak jo. Takže ještě jednou, tohle mám, tohle si radši připravím, možná se pro jistotu připravíme i meč. Najdeme totiž, že nás to spawne a škoda, nic nenapsal, jsem měl za to, že to vždycky nic napíčeš. To udělám. No nic, tak jdeme na to. Hop, je to zase bude chvilku lagovat. Jelikož se načítá nový svět. Nová dimenze.
Takže se to asi teďka bude malinko seka, možná se mi bude trošku seka teďka i zvuk nahrávání, když a tím vidím, že bedníkem jde plynule. Mám 30 fps. A 10 minut natočeno. Stále 30 fps a ho znovu tam začne seka, jak máme tam vazu. Což... Aha! Padl se, ne? OK. Pak spadl se, jo? Víš, tak udělám střecha. Čekejte. What the hell? Říkal jsem nějaký technický problém. Přihlašuje mě to, tak snad mě to přihlásí. Snad hnedka neumřu, to mě hodně naštalo s těma věcma. No rád bych umřel, že jako to vždycky na to brnění, že jako zase tak rychle umřít nemusel, že by jsem spadl někam do lávy. Slyším nějaký zvuky. No to je schodby. Možná schodby. Ah, ne. No nic se dělá, udělám malinký střih. A ozvu se až tam budu, že za momentík jsem tu. Tak jo, akorát jsem jednou zmáčko refresh a jsem teda tady, takže chci se mi ukázat tady to, 1513 ping. Na to, že to mám tady v tom samém počítači, jako docela dobrý. Tak, a teď už, hele, Takhle bylo hodně těsný, dělám, jsme byli v trhlině. To bych nechtěl, nechtěl. A co je tam to? Už tady mám tady ten mark. Domov. What? Neříkejte mi. Že tady je rovnou takový ten velký had. No to ne, to bylo nějaký jiný budiště. Nebo ne? Nevím, je tady nějaký budiště. OK, takže počkejte. Já jsem si nechal tu hlínu, bych to tady trošku obestavil, to je jedno. Ale víš. Já se tady dát. Jak to můžu smazat? Deletem? Ne. Teďka deletem? Ne. Nemůžu. Víš, tak se tady takhle dáme další waypoint a dáme si to jako... portál třeba. Enter, enter. Ano. Mko? Jo. Tak máme tady waypoint, když tam není moc vidět díky těm červeným houbám. Do té věže se mi teďka nechce. A já chtěl zkusit to v bludiště se podívat. Jde tady na nějakých 16 fps. Mám tam ten waypoint na tom? Jo, bych ho tady. Děkuji se do toho budiště. Tudy? Jo, tam je. To není to s tím hadem je myslím ze Stonebricku. To je nějaký jiný, tohle je. Nebo je to s tím hadem, tyhle, jestli je to s tím hadem, tak to asi umřel. Ne, ty stromy jako brána. Ne, to je nějaký jiný budiště tohleto, ale... Bacha na pasti. Bacha na všechno. Jo. Hehehe. Jestli jste. Potřebuji tady odsaď něco, asi ne, co je pod tou dýní. Nic. Čili se zase vrátíme. A další? Je, ale psíci. Ahoj, psíku. Psíku. Jau. Ty hovada. Ne, já to prostě... Já musím zničit tohle spawner, ty vole. To se nedá. Ale by zničil jsem jí spawner, čili by mě jí dál pokoj. Tak, jdi. Au, víš, do háje. To jsem vůbec ani nemohl hitnout. Nic. A tady. Taky nic. OK, co je tady? Spawner? Ne? Nic. A tady spawner. Tak. Dobrý.
nic není. Co tady? Třeba se nějak potom dostat do středu. Tam jsou prý dobrý věci. Tak to jsme vybírali. Na vesel jsme se koukali, čili tu se myslím půjde do středu. Ne? Nebo ne? Tu zase jdeme okolo kraji, počkejte. No, oblíbuju ještě teda. Zároveň mohl bych to občítovat to, že se tady postavím sloup a pak jenom půjdu po tomhletom. Tady po těch, au! Co to bylo? Jako to mě hitlo, že jsem to pokusil zničit? To snad ne, ne? A tahle cesta vypadá nadějně, počkejte. Už dlouho nebyla slepá ulička, ale to vypadá nadějně, tahle cesta. Nic. Aha, tady je výlez ven. Počkejte, a tady už jsme byli, či... To je všechno? Firefly jsem dostal, OK. To je pěkný. Fakt jsme to prošli? Takže vypadá, to jsme to vážně prošli, dáme něco. Tam teďka nechci, to mám v klasickém světě, já chci nějaký Twilight Dungeony. Kde byl ten vývaz vaně tady? OK, že buď ještě jsme prošli. Rychle jsem to pokládal. Teda čekala tady toho tábe víc. To jsem nechtěl. Prostě moje zmáčku Ečko místo Mka. No. Když už to mám tak. OK, sem nechci, ale chci. A to teďka náladu nemám tam fajtě s nějaké blazema nebo co to je nějak. To, to co to je? Ukažte mapu, jestli už jsem nečítal něco novýho, ale tady něco možná. Já tady mám nějaký baráček. Tady to vypadá, jsou nějaký planiny. Tam je, mohl být nějaký dungeon, ne, na planinách. Tam se chci ještě pát, co je tohleto. To mě zajímá. A to asi nic není, to je nějaký, že tady možná něco kdysi bylo. No a domeček. Jaký domeček? Kdybych chtěl, můžu si to natěžit cihly, ale já si mi nechci. A jak se můžeme jít podívat? Je to něco? No, ale spavnu. Čili druhá? To je všechno? To je jako fakt nic jiného není. Ok, jak jsem zničil, aspoň ten spawner, no. Jo, tady jsou paniny, tady možná vypadá, že jsou možná něco. Aha, dobrý lak. Jo, trošku se to seká jako. Teďka prostě. Kažte. Ne, tam nic není. A mi nic není, tyjo. To no, nic není. Co je tamhle to? Tady je studna, tam nechci, tam je plast. Na pasti teďka náhodou nemám, co je tohle. Nějaká brána nebo co to je? Tady mám nějaký zase velký strom. Další velký strom, OK. Ty stromikáce nebude mluvit, spadl se už definitivně, ale opuštěný dům, ne? Ne. Ale tohle si pamatuju, že jsme jednou možná našli slany. Já už vím, co to je. Tady jsou takový ty krávy. A já to si počkejte, si vyskynu, co řadice zase mi jednou bude hodit určitě. Tak. Ty jsou takový ty krávy, tam jsou ty, jak se to jmenuje, tyjo. Také jak se jmenuje takový ty na půl člověk, na půl kráva. Potvory. Řecký báje, ty vole, jak se to jmenuje. Minotaurus, jasně, jsou minotauři, já tam nechci. My jsme jednou byli se nebo jo, sám ten díl pokazil, takže... To není zaznamenaný, ale byli jsme tam. Takže jako už tak vím, co je, tam je bugiště hrozný a spousta krav. Je to dobrý na jídlo, jestli chcete získat, ale to je tak všechno. Na to tam obtěžilo, že stejně vás nezabijou a já jsem teďka zaučil někam a především jak se chce dostat. A hrozně, takže půjdu ještě hloubic. Asi se prokopu, aspoň získáme i nějaký bloky. Au! No, dostal, dobře se ká. No, se odsledovat možná ani nedostanu. Já k tomu trošku si přidělit celý tu víc ramky. Teďka aktuálně běží na dva, jak mě muset zkusit třeba čtyři nebo nějak tak. Tak,
tohle nechci, nechci. Nechci a tohle mi taky naprt. A tady je ten les, který bývá takový ten vysoký dungeon. Já nevím přesně, jak se jmenuje. A ten bych chtěl si třeba i dneska najít a pokořit. Přemýšlím, jak se mám dostat, asi takhle co? Já možnost nemám. Bylo si tady však natěžit, jsme veselé, že to asi natěžit, to problém není. Když jsem si možná mohl třeba někde nakopat ty kobly, no to už je jedno. Já si budu se založit nějaký povrchový důl na kobly. No, tak to pak máme. Zatím nic, tak pojďme dál. Pojďme dál a uvidíme, co tu najdem. Škoda, se potom nedá teleportovat na ty waypointy, to by bylo dobrý. A to tady ten asi neumí, co? Nic, že tady toto je to race minimapa? Ne. Tak, teďka čekáš, že to má damage. Dobrý. Tady mám nějaký ping teďka. A, furt nic. Teď mě to asi vrátí, že se přede mnou nic nenačítá, že mi to asi vrátí. Tam je na hranici, já jsem nic nenačítal zatím. Co mě to jako ty jo? A došli jsme na konec Minecraft světa. Tady už nic není. Tak to můžeme otočit a jít zpátky. Ne, fakt. Rychle šup. Zkusíme F3A, ale to tady asi fungovat nebude na této verzi. Co, jaká to je verze vlastně? Jo, 1.5.2 dokonce. Tak. Hele. Hele. Už to jde. Ani mě to nevrátilo. A ono to tady končí, jo. Co tam, co je to bude větší? Ono se pát ještě tamhle. Máme další věž, já nechci doběžit, já chci nějaký Twilight Dungeon, tyjo. Těch je tolik. Ty Twilight Dungeon, tady jsou dveře teda. Ty jsou jako celkom na prd, tam nechci taky. A je to pokračuje dozadu, nebo jak to tady je? Co tady je vzadu? Fire Swamp. Wow, Fire Swamp. Bude nějaký ohnivý bažiny. A to se chci podívat. Co tam je? A zajímavé totiž. Mě to hrozně zajímá. Oh. Oh. Zajímavá barva stromu. Zajímavý všechno. Hodně, že tady koblu, tyjo. Ježiš, tam jsou z koblu. Tak, zase se nám načítají čanky. A bude, že se server dobře laguje. Tak už. OK, takže co se nám to načetlo? Zatím nic moc. A jdem se nám podívat. Dneska to byl takový průzkumný díl, teda koukám. Pro jistotu, kdyby tady něco na mě číhalo. Co je třeba tady to za blok? Jo, jestli mi spadne. Aha, práhlí ne, tak nic. To je asi tady nějaký speciální blok. A je to taková nějaký speciální blok, ale asi na to potřeboval se odtač. Který nemám, ale můžu se odtýkat na ničem, to mám 39 levelů. Co je tohle? A do prdele. Já vím, co to je. Ne, tak sem nejdu, zdrhám. Pryč. Rychle pryč. Doufám, že za mnou nepoběží, jinak jsem v píči. Tohle nedám. Tohle je hodně v prdeli. Tohle je moc v prdeli. Tohle je víc v prdeli, než si dokážete představit. A do prdele, proč já jsem lozil? Tam nemůžu. Musím pryč. Dobrý. Huh. Ty vole, tak teď jsem měl teda hodně kuně na mále. A sakra. Teďka si neumíte představit, jak se mi úplně rozbušilo srdce, ty vole, když jsem viděl, co se mi objevilo vlevo nahoře. No, vlevo nahoře, úplně nahoře prostě. A pryč, ty vole. Jako můžu se tady vyškrinu na celou řadnici, ale sem hodně dlouho nepůjdu. To je hodně nebezpečné, ale tam to hoří. Tam to je
Hodně v píči, hele, jak tam hýbe. Vítej teďka tam jako jak mám křížek. Tohle je hodně do... Prč? Tohle je hodně v řiti a tam nejdu. Se mě hodně dlouho nikdo nedostane. Co jsem tam ještě načetl vzadu? To je tady, pokud se nepletu. Tam nejdu, a tam nejdu. Tam je to hodně nebezpečný, to je hodně těžký boss, to je jeden z nejtěžších bossů celým Hexitu a já jsem teprve v pátém díle Hexitu, no v šestým. Proč nejsem jistý. Takže tam vůbec nejdu, tam. A fakt ne, to radši utají na to jdu na druhou stranu úplně. Prostě jo, to a to bylo vtipný, to jak úplně prostě, a dobrda. Hej, ale štělíka mi buší celkem do srdce. A musím se napít. Nemám to pivo tady. Do prčic. Ne. Teď jsem hodně zariskoval. Tak tím, že jsem si to... Já jsem tušil, že tady ten je. Že to je hydra, že to je v nějakým takovýhle podobným biomu, ale že to je zrovna přímo v tomhle tom, to mě nenapadlo. Tak, co je tady na druhou stranu? Ničeho se tady nebojím, ale tohle teda jo. Říkám, tady hodně dlouho nikdo dostane sem. Tohle je pro mě zapovězená zóna od teď. Od teď na dalších nevím. Hodně dílů je to moje zapovězená zóna. Je zírka nahoře na stromech, why not? Nechci mrknout sem, jsem tady nenarazil na něco podobného. Tak teď jsem měl hodně na mále, teď jsem málo o tyhle věci přišel. Což by byl nerad. Přece jenom expo jsem to docela dlouho. Tak, zase jsme dorazili na konec světa. Zřejmě, podle šipečky mojí mapy už jsem na konci světa. A já tady ještě pár bloků můžu. A už, načítáme. Hele, další minotauři. Co jo. O tom budu mluvit teďka po celý díl, nebo se připravte, ale to fakt jsem měl na mále. Tak takhle dlouho jsem se už tá hodně, tak takhle pěkně jsem se už tá hodně dlouho na lek. Ty vole. Vlastně není dobrý tady to. Tak. Tady máme nějaký problém s načínáním čanku, ale tady koukám, že je další takovýhle les. Takový je zastřešený. Taky mě píše. S nějaký blbosti řeší. Protože jsem nejlíp dostat, já nechci moc používat toho dřeva, protože zase jako jsme ho celkem použili a... No jako dobře, jako máme tam přístup, že jako to dřevo tam může zůstat. Tak, tady. Už se mi konečně načítají. Čítá svět. Ne, budu se tomu sedlu přidělat víc rámky. Tohle je náročná dimenze. To je náročná dimenze na... Chodáka můj server, takže ani budeme muset přidělat víc rámky. Což není zase takový problém, ty rámky mám dost. Mám ještě 15 giga. Dobře. Nějakých 7 giga mám určitě, protože na 8 giga mě běží Minecraft. Aktuálně ukáž. A já tam to můžete vidět, že právě mám 400 MB z 8000, takže... Zase takový problém není rámky. On tady 2x16. Hele, tam je ten dungeon, už ho vidím. Už ho vidím, takže tam jdeme. Tohle je náš cíl, tam se nebojím aspoň. Tam se aspoň nebojím. Když ta ten nič nahoře je celkem těžký na zabití, ale ne tolik jako to, co jsme našli před chvílí. Tak jenom se mrknout. A pak tam chvilku kolem toho počkáme. Sám tam pořádně nečte a už se mi tam nelaguje. Tam tam dnu potom, až budu. Tak, jsme tu. Přemýšlím, jestli tam chci jít, nebo jestli chci jít ještě pár celé vzadu ještě. Přemýšlím. Děláme dneska průzkum, nejde opojeme do dungeonu. Je co? Vygenerovaný to mám na mapě. Přesně, teďka právě. To se dobře vygeneroval, takže... Já bych se šel podívat. Děláme dneska takový průzkum nejdíl. Říkám, že těch jezírek na vršku těch stromů je dost.
Takže tady zase uděláme F3. A F2 je jedno, že to je takhle bubnutý. Na mapě to ještě taky máme, takže to nevadí. Jo. Au. Ta hydra teda to bylo... něco. To byl konec. To byl konec. Regulární konec, tam by se tam nevydržel ani minutu. Co minutu? Tam by se vydržel maximálně 10 vteřin a chtěl bych. Dělat jen tak proti tomu pořádně bojovat. Na to, že bych ten boj ještě vyhrál. Tak, nečím to máme tohleto. Říkám, tohle je pro mě zapovězená zóna, ta má hranici tady. Zhruba je pro mě zapovězená zóna. A? Co je tohleto? Nevím asi co. Aha, tady je vidět, tady jsou ty minotauři. A... kde jsme ještě našli? Všechny tady byly, myslím, je teďka. Právě. Ještě tam jsem nemám načtený? To se ani načtený na mělo, teď co? Může by tady to byl ten Ghast? Teď nevím. Takže tady ten Range nebo ten Ghast, teď se mi se jistý. A oba je v pohodě, oba jsme už tam jim dali, takže obojí už jim jak na to. Tady máme portál. Jo, portál. Tady to není co je. Dobře. Jdem dál, nevidím, že to načetlo. Hele, druhej! Lo, tak já mám takhle dva blízko sebe, jo. Jeden. Nevidím, chci, aby se mi načetl ten druhej a... to si možná dám jako náhradák. Takhle dva blízko sebe, to nevím, jak se můžou takhle často, jak se často generují, ale... pochybuju, že můžou být takhle dva blízko sebe. Čili to někdy můžeme udělat díl, že půjdeme jenom tady do těch dvou dungeonů. To dá na díl. Tak už, co mi načítá. A zkusím jenom to F3A. Ale funguje to. OK. Dobrý vědět. Teď já nemám načtený ani jeden, ale... tak co budou vidět? To není vidět ani jeden. Tady koukám, že máme další planiny. Ale tady jsou další minotauři. OK. Těch tady bylo asi hodně, co? Dobře, ale tady teď koukám nějaký jiný. Tady má tady střed a tady má tady střed. Má trošku jinak. Ne, kašu na to. Screen ne. Vrátíme zpátky na 90. Tak. A chtěli jsme jít tímhletím směrem. Dneska dáme průzkum, dneska dáme odpočinkový díl. Mám nějaká hranice lesa a tam jsou potom ty minotauři vzadu. Čiže ty se zase půjdu vyskrinovat jsou řadnice a... no. Tohle to si možná hodím peru, to bude jistější. Vy? Neubere mě to tolik HPček, ani to tolik nerozlité brnění. Kytku nechci. Tam jsou ty minotauři, pokud se nepletu. Tady přímo přede mnou, jasně. Čili se zase klidně můžu udělat screen souřadnic. Jsou to oni, ne? Jo, to je to trošku takový divný. No to je jedno. 3, 2, tak. Můžeme pokračovat dál. A ten server to mě štve. Teď jsem to měl těsný, co to je? Ale je to tak hluboko, že jsem nezaučil. Vůbec jsem si díry nevšiml. A mají další stup na koukám, vesnice se to asi negenerujou, co? Twilight Forestu. Škoda. Budu se znovu vydat tady vesnici. Hej, kolik těch kytek ještě budu sbírat? No se tady mám bůh světa. Ve co, zkusme si snížit ten distance. Nebudeme mít far, ale dáme si normál. Tak. Třeba to pomůže. Třeba to trošku uleví. No. Vedí ničemu to bylo jsme trošku FPS, stoupil asi o 10. Když se mám takhle, tak málo. Mosto. OK, ale... teď se nenačítá stále, už. Už začíná. Minimapa se mi nechce načíst.
Koukáme zase nějaký ostrov nahoř. Hej, ostrov mrtě vysoký. Tohle skáce, jak ten server spadne úplně už. Ou. Oh. Mám se vypadat ze světa. Říkám, tohle to skáce, tak... server spadne na 100%. A já se jsem tady načetl, sakra. Už trošku, no. Tak co pak tu máme? Tady koukám další tenhle, ten les. Další dungeon, ok. Těch tady bylo asi hodně, já to mám asi štěstí dneska. Dobře. No jo, se dám mrknout, no. Jo, dokud to vypadá dobře v tým lze. Tak tohle si uděláme screen, tohle dáme jako náhledě. Kudy musí tam takhle bugovat? Sakra ten hotbar. Mě edituje, jak tam buguje. Si to chci jako vyskrinovat, tak... Nevíš, jak se to vyskrinovat. Čekejte. Se to znovu naštu, ať tam mám ty bugy těch čanků. Ano, přesně tak. To dáme jako náhledák. Bylo peklý. Ten pohled do té dálky, do ty stromy, nebo co tam. A tam nic není. A tady to bylo pěkný, ten pohled na ty stromy. Tak co bude? Načteš mi ty stromy? Má já tomu musím dát víc ramky, tohle se nedá. Jako klasický svět je dobrý, ale tohle ne. Jo, tak pojď ještě trošku a uděláme ten screen. Tak co, už? Ještě chvilku počkáme. Ještě chvilku počkáme, ještě jsem vzadu něco načítá tamhle. Pravo. A je to asi screenem už. Počkej, ukažte, jak to vypadá. Ano, dáme takhle screen. Takže jsme to zkusili se F5. A click pro. Tohle dáme jako screen, to je dobrý. A tohle bukně tam hrozně editor. A ještě něco? Tak teď. Dobrý, máme. Máme screen. Tohle dám určitě 100% jako náhledák. Říkám, to by YouTube musel nabídnout něco ultra, aby to... Aby se to nestalo, že by tady to bylo náhledák. Ne, dáme to do černý, co to je? Nevím. A chci si jenom ještě udělat jako, vlastně to vždycky nemusím screenovat ty dungeony. Já mám na minimapě, mám tu teďka zhruba souřadnice natočený, takže jako to vždycky to screenovat nemusím, no. Jako máme 26 minut natočeno, postřihu, OK. Ale víš. Já je tam vidět, to byla se celkem vysoká tím, že je na tom, co? Ale nejsou to spojený dva dohromady. Ne, nejsou asi co. A pojďme se ho tam načíst úplně dozadu, ať máme celý načtený. Pojďme se ho načíst úplně celý dozadu. Tady máme výhodu, že se jí lehce dostaneme nahoru. Musíme nějak teďka rychlosti proběhnout kolem té věže, protože to tu si dám do ruky meč, když po mě něco vyběhlo. Tak výborně máme načtený. A mám sám vzadu ji načítá sám. Máme kukaliče dokonce nějaká voda. Bude tady ta voda. Ne, nejsou to dva, ale... No i když, tady to. A ne, nejsou to asi dva, co? Ale i tak. Tak na dneska asi máme štěstí, to tak vypadá. Jo, máme třetí, který jsme dneska až... Plus jsme měli jednou málem setkání se smrtí. Smrt jsem viděl, hejbala se tam. A byla celkem živá, takže... Zajímavý. No. Jdeme mrknout sem a uvidíme, co tu bude. Já bych ani nemusel sprintovat, to je možná další důvod, protože to nestíhá načítat, že sprintuju. A jsem moc rychlej. Tak, teďka čekám, kdy mě to dá damage. Co aj můžete dole na YouTube, počítat a sledovat. Časomíru. Co je tohle? Nezjistím to, protože to na sebe beru. OK, počkáme. A jsou další. Další. Ty dva předtím nebyly. Tak. Hej, jen to dalo damage. Teď už se, hele.
Další budiště, chci tam. No, jsem to vykašlenu. Přemýšlím, chci tam nebo jsem to vykašlenu. Jako už jsme v jednom dneska byli, jako asi... Nemyslím, že tam je něco dáš, něco podstatního. To jsem se přesvědčil, že tam nic není. Tak já se na to asi kašlu, jdeme dál. Můžu se tam někdy stavit, co v radnice mám, na mapě to taky mám, takže... Můžu se tam ještě tak někdy stavit, ale teďka bych to nehrotil. A kdybych to nehrotil, kdybych šel prostě dál. No. Tak. Dobře, pokračujeme. Dál. Trošku bugy. Skočíme to? Skočili jsme toho parkourista. Přece goro parkourista, ne? Ah, tohle. Taky byl nějaký dungeon. Nebudu poslali, tady to byl strom. No, jsem se namrknul, máme to takhle vece do vpravo. Tak, vece vpravo. Uvidíme, co to je. Možná to byl vážný strom, že to byl tam ten strom. Možná pintilní, takový pravidelný. Ale OK, no. Nebudu se již tak hádat, jo, fakt, že jo, je to ten strom. OK, dobře. No ne. Počkejte. A já jsem to minul, jsem tady. A on to je tam. Teď rovně, neohýbat. Pokud možno jít furt rovně. Ani oblok neuhnout. Takže hop. Uděláme si trošku mountain parkour. Jmenovala se taky na parkour mapa, co jsem hrál kdysi. Kdysi dávno. No, protože jo, co? Tak, teď jen čekám, není to dá blok. Dobrý blok, mě to dalo, ale nesebral jsem ho už, jo. Hop. Dáme ho třeba sem. Hop, hop. Dvě. A, neje. To nebude ten lynch. Tady to, břízový, čili... Tohle to je skutečně ghast, OK. Či máme linče? Generovanýho. Tady to je takový divný přijde, to je takový pravidelný kopec. Co je tady tohleto? To je tenhle ten strom? Dungeon. Je tam něco nahoře, co mě mohlo zajímat? Dobra, kde se bojím, co je tam mohlo být. A žádný? Nic mi to nenabízí, žádný boss mi to neukázal, takže... Pepast. Pepast, tady vytyčelávají se, pokud jsem dostat tu čestku. Ale vy, že? Co je tu nahoře? Tady nic není, ale... Je to past akorát, nic zvláštního. Tam jakmile se pokusím, hele. A to vypadá dobře, s tou běží vedle. Že tady máme linče, OK. Tady? Víš, s ničím. Víš, že pokud si dostat čestku, spadne to, zničí se žebřík a vyteče na mě láva, což nechci. Čili já bych to udělal. A voda v píči. Ne, dobré. Hihihihihihihi. Tak jsme tady teďka zase, takže. Jasně, ale přesně, ajka by tam měla být taková bavu v řití. Až bych tady to zničil, tak by to jsem dotekl. Což nechci, samozřejmě. Aha, tak já to dělám tak kvůli tomuhle. No nic, tak jsem spadáme ten štěrk. A ten žebřík. Ale jsem tam čekal, jako, že když to je takhle chrání, že tady toho tábe víc. To jsem se trošku spletl, no. Co se dá dělat? OK, čili tady to máme taky nějaký díl. Je to něco před náma, co by se mi líbilo? To je tady asi nějaký Birch Forest, to tak vypadá. Bude se na ten způsob Birch Forestu. Či já se musím dojíst. A nebo pokračovat dál.
No, co pak máme dál? Tady ještě možná něco vzadu bude, mohla by tady být takovýhle dungeon s tím Lichem, no Linchem, nebo jak se ta kolik Dunejska tam jmenuje. Ale tady ty kopce jsou na prd. Jsou moc pravidelný a mě se nelíbí. Bude nejdou pořádně vyskákat. No ještě padám dolů úplně, sakra. Jako... A dobrý. No, jako to pěkně rozdílo, už je taky pěkná tma, jo. No, jako má půl osmi už. No, bude půl vlastně, 19.24, no, tak. 34 minuty, já bych se za pomaličku asi začal vracet domů, ale dneska to bylo úspěšný, jako. Našli jsme tenhle dungeon, tyhle dva dungeony, jednu zapovězené místo, nějaký minotaury, budiště jsme si prošli, druhý jsme našli, nějak. No, já si myslím, že dneska to byl celkem úspěšný. Hele, tam je ještě jeden. Já tu čeho tady bude. Tam je ještě jeden. Já se tam musím mrknout. Já se chci načíst a... Víte co, já bych to udělal tak. Že půjdeme nakonec z tohohle lesa. Zjistíme, co tam je. A vrátíme se. Hele. Off. A teď já chci, jo, tak dobrý. Mám tam fortune na tom krumpáči? Mám tam fortune, tak proč jich padlo jenom 8 z 8? Nevím. Dovorka tam zapadla, no nic, mám smůlu. Nemá být buba. Tak, vy. Nemá být buba a skáka do děl, kde neví, co zůstane dál. Co by tam byla láva? Je mrtvá. Tak jo, či tady máme druhý dungeon? To je bá, že je trošku menší. Jo, je menší oproti tomuhle. OK. Druhý dungeon, já jsem říkal, že chci pát na konec, takže... To taky můžou být dva díly. Ten díl, máme ten vzadu druhý díl. No. Takže mám teďka hodně vlhko. Dnešní díl si to hodně připravíme. Jsem si potom pojel na to video, se nevím, co mě tady vlastně čeká tady v tom. To už se nepamatuju. Hle. Obsidian. A lapis. To možná bude, že pod tím něco je. Mě říkajte, že si tady takhle tohoto vygeneroval samo od sebe. Kolik ten lapis, kdyby to byl jenom obsidian, tak mi řeknu, ale ten lapis. Takže tady to vypadá, že už je konec, co? Ne, tady to pokračuje, tamhle to pokračuje, tady to taky vypadá, že je konec, já se tady ještě mrknu tamhle, zrovna tam, kde se to nechce načíst. Při jeho připojení mám dobrý. Nevím. A sakra. Nelíbí se mi změna barvy. Ale tady zase nebyla ta hydra. Au, dopičic, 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 dopičic. Tyhle, tady zase bude ta, ne. To je zase tady ta mrcha. No jasně, tam je ten kopeček. Tam určitě bude. Tam na 100% bude. Tady. Tady bude. Tam bude na 100%. Ale tady nic je. Tam bude ten had. A tam zase bude ta hydra. Já už tam vidím ty. Ten kopeček, ten, tam bude určitě ta hydra zase. Já už tam úplně vidím. Proč umřela ta ovce? Ne, ale tam nejdu. Tam nejdu, tam je... Takže máme druhou zapovězenou. Druhý zapovězený místo a to je tady. No sakra, co to bylo? Ale by ještě nahoře nemám ten odbar ty hydry, takže... Možná je tam zabijí ta hydra, co? Tak vypadá. No proč by tam nějak umírali? Beta hydra, to je mi úplně jasný, tam beta hydra, ale... Že se tam jenom tak jít na zkoušku mrknout. Snad nemůžu, to mě hodně naštvalo. Ale tam bude určitě. Já jenom... Co to je? Tam mám možná další ovce, to se mi nelíbí. Kažte, R3A. I.
A tam je zase obsidian slapiza. No a teďka možná dělám úplnou pičovinu, který budu litovat, ale já se jenom nakouknout. Já mám nakouknout, zpoza stromu. Je tam? Je tam nebo tam není? Jak má tam bude, jakmile... Já to vidím, že jakmile vezu do vody, jak jsem mrtvý. Já tam chodit nebudu, já na to jsem. Toho mi za to nestojí. Pokud mě tam bude, a byl bych hodně rychle v kuči, což nechci. Co to bylo, to nevím. A ty si ještě plácel tohle. Teoreticky toho hada bychom mohli pokořit, co? Já mě teďka přesně jak je na tom ten had, ale... Teoreticky jsme mohli pokořit. Ale se musím pát, třeba to nebude ten had, třeba to bude nějaký jiný budiště, ale... Se říká, že jsem jistý popravdě. A jak řekl pravdu? Mám to bylo se vyhnulý velkým obloukám. Ach jo. Pažte. Mělo by to jít obložený s tom brikem to budiště a bude tam ten had nebo s tom brikem. Prostě něco, nějakým šutrem prostě. Teď se dospodová s tom brikovi, prase, umřeš. Na obloku. Psíku. Umřeš. Umřeš psíku. Chceš umřít? No to bude ono, to bude co s tím hadem. Bude ten had. Tady. Někde. Určitě, to bude určitě už hodně rve. To jsou kanoši dělá, ale pro ty nejdu. No, je zničitelný, když ty koukám. Kažte. To je zajímavé, proč se to nechce načít, jo? To je ono, to je to s tím hadem. Je ten had. Já nezničí to mi týka, to je jasně, ještě tady je z těch tombriky a tam. Tady je ten had. Já nevím, zkusíme toho hada? Se bojím, že jich umřel. Skoro to. No, to už vůbec nepotřebuji. Co je v téhle buce? Perníková chalupka. Je to něco? Hele, spawner. Tak tady nezničíme. Dobře. Já nevím, zkusíme jít na toho hada k konci dílu, nebo co? Na to už vykašlám a nebudeme zkoušet štěstí. Co bylo, že bych umřel. Vydáme na něj spawner. Já se bojím, že umřu, když tam vlezu. Což se tady klidně může stát. Furt si nejším, jestli tam mám líst nebo ne. Lidi, poraďte mi, mám tam líst. Já umřu, já bych tam umřel, já to vidím, že bych tam umřel. Čekejte, já mám nápad. Já mám nápad. On se spawne, když vezu dovnitř. Jak má vezu do vchodu, tak se spawne. Čili potom zdrhnou, že on nemůže za tu zeď. A on tam tu odstřelovat lukem. Hej, to by mohlo vyjít. Myslím, že takhle to psali na mikině, že se doporučuje mít luk. Hej, to by mohlo vyjít, lidi. To by se mohlo podařit, počkejte. To by se mi mohlo podařit, jenom teďka musím najít kojice dovnitř. Jestli to je vůbec nějaký oficiální vchod, jestli se musím prokopat. Nespavnul se už náhodou, ne, ještě ne. No jo, bych to řekl, že ty ovce tady asi umřou. A on tady není přístup dovnitř. No nic, ale já mám nápad, počkej. Já to... Ale už se spavnu, se spavnu. A nic, nemusel jít dovnitř. Tam je. Hihihihihi. Pojď sem ty hovado hnusný. Zelený. Dělá mu vůbec něco? Musel se alguje starorach, jo. Ale dobrý, je vidět, že nemůže fakt ven. Z toho budiště. Čau blbe. Já nevím, dělám vůbec něco. Jako hituju, ale... Já vůbec neumírám HPčka. Já se bojím, že ještě na ní nemám dostatečný vybavení, aby ho ještě tak zabil. Tak jim vůbec proti němu nějakou šanci. Počkejte, hop.
Já mu nic nedělám, ty, ale můj přístav, že navyknem se, že se dá použít luk na něj. Ale jestli to je možná, jestli možná je nějaký ten luk speciální. 120 HPček má, zkusíme to. Přesně 120 HPček je prd. Já lidi přemýšlím, jestli si to mám zkusit tam jít. Zkusíme to. Já nevím. Možná musím jít dovnitř, aby se ho mohl vůbec zabít, počkejte. Vlezem tam, risknem to. Pojď. Čau, bude. Oho, tak tohle to bude v pohodě. Aha, on to už, on to ničí. Ale já ho hituju a on mu to nic nedělá, ty vole. Au. Blbé. Hej, ale jako já ho hituju a on mu to fakt nic nedělá, ale. A dobře, jako máš 62 HPček, už je na půlce, jako to dáme. Je úplně na pohodu. Au, co se stalo? Ho, to je nějaký menší. 26, pojď, to dáme. Končíš. 15, končíš. To jdeme rychlej. 11, 9. Jseš v řití, kámo. Ej, HPčko si neubral. Hele, 4, pojď, to dáme. Ježíš, ještě tamhle ten poměr jde. Kde je ten had? A zmizel. A ty řití. Au, kde je? A šulika na zombíka, musím zabít toho hada. Nebo ne? Yes! Nice! Zabili jsme ho. Kolik jen to dalo levelu? Moc na to ne. Tak, kdyby se to nalagovalo, tak to bylo už vůbec v pohodě. Aha. Hago? Tak haské, nějaký železo, to je možná ze zombíka, nevím. Ale tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci a nic už tu vlastně není, co asi. Hele, nebo ty ovce, takže jo. OK, čili pokořili jsme tohle budiště, dobře, beru. Tak aspoň nějaký obosa jsme si dneska zabili. Nic, já to tady asi ukončím. A získali jsme nějakou trofej znaky, co se mi. Jak vypadá? Oh. Hadí obličej, OK. Tak to je moc tak těžký, to až to najdu příště, jak do toho jdu rovnou. Ani HPčko mě neobral. Brnko v pohodě, to bylo úplně v pohodě tady to. Na to, že měl 120 HPček, jsem čekal, to bude těžší. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám bylo líbo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, práce vaše noci přečtu, příští díl máme pravděpodobně nějakého dungeonu v klasickém světě, a teď jsme furt tady jenom, když by se to taky dalo, ale ne, jo, co to je? Jo, to je hovado. No, a zase tam někdy u dalšího dílu zatím, ahoj. Proč jsem ty hajzle? Cítneš, blbe. Již dva tady jsou. Jeden. Jo, namustovaný, sakra. Vůbec ještě hází nějaký lahvičky, ty vole. 64 HPček, děláš si srandu? 50, no dobře. Au. No ne. Já snáším namustovaný zmet. Jo, vím, že nic nevidím. A, už umřel. Ale, cukrko, nice. Co ještě mi droplo? Akorát tu sekerku. Ale OK, sekerka se hodí. Tak, vy. Na ústovaný skeleton to nevadí, pak má ten vědrblý. Proč jsem dostal pod rblýding? Nevím. No, tak jo, no a teda zase někdy u dalšího dílu zatím. Čus.